Osudy židovského národa jsou v tomto kraji spojeny s jiným místem, které z historie Polska už nikdo nikdy nevymaže. Je vzdáleno pouhých několik desítek kilometrů. Zatímco jméno Osvětim cizincům příliš neříká, při vyslovení jeho německého ekvivalentu Auschwitz běhá mráz po zádech asi každému. Auschwitz je synonymem smrti. Nápis nad vchodem Arbeit macht frei, práce osvobozuje, se stal svým obsahem krutou ironií pro 100 000 Židů i příslušníků jiných národů, kteří zde nalezli smrt. Pro Poláky zosobňuje Auschwitz především symbol jejich vlastního utrpení a mučednictví. Připomeňme, že během války byly zbudovány další 2 tábory. Birkenau neboli Auschwitz II a v Monovicích Auschwitz III. Nacisté sem přiváželi vězně, převážně Židy, ze všech koutů Evropy. Plynové komory byly dány do nepřetržitého provozu v roce 1942 a dokázaly denně pojmout tisíce lidí. Popravčí zeď a ostatní atributy hrůzy, včetně spalovacích pecí, jsou dnes veřejnosti známé. Otázkou zůstává, zda se z nich lidstvo dokáže poučit. Největší koncentrační a vyhlazovací tábor, který byl kdy zbudován, zůstal zachován jako památník a výstraha pro budoucí generace, nad nímž převzalo záštitu UNESCO. Přilehlá Krakovská vrchovina je dalším výletním cílem, poslední dobou zvláště cyklistů. Zastavme se na pár okamžiků v Pradnickém údolí, které protíná Ojcovský národní park. V tomto romantickém údolí s mnoha jeskyněmi a jezírky jsou skalnaté masivy, které už ve středověku přímo vybízely k budování obranných opevnění. Snad nejznámější je hrad Pěskova skala. Hrad byl postaven už ve 14. století, ale mohutné opevnění, které vidíte kolem, vzniklo při celkové renesanční přestavbě v 16. století. V nejlépe dochovaném hradu na Krakovské vrchovině sídlí Muzeum evropského umění od středověku do 19. století. Romantický ráz místa podtrhuje téměř 20 metrů vysoký Herkulův kýj. Tak se totiž velice výstižně nazývá tento přírodní útvar. Nedaleko Solného dolu v osadě Vělička leží nějaké královské město Krakov. Napsal v 19. století jeden britský geograf. Touto přesmyčkou zdůraznil důležitost nejslavnějšího dolu ve Věličce, který je v provozu od středověku do dnešní doby. Tunely v 9 patrech měří kolem 300 kilometrů. Dobývání kamenné soli bylo ve Věličce zdokumentováno už roku 1288. Je zajímavé, že již v roce 1744 se zde zbudovalo schodiště pro návštěvníky. Na 3kilometrové trase ve 3 patrech je instalováno přímo v solných chodbách muzeum dokumentující těžkou práci v dole, který byl několik století základem královských příjmů.
Figuríny fárajících a pracujících důlních dělníků ve starých dolech byly prý instalovány pro větší názornost kvůli dětským návštěvníkům. V podzemním labirintu chodeb byly budovány kapličky, ale také obrovská svatyně. Rozsáhlé podzemní prostory se za německé okupace nacisté dokonce pokusili využít na továrnu pro výrobu letadel. Oltář, reliéfy, sochy i lustry jsou vytvořeny samozřejmě ze soli. A jedině papež polského původu má ze soli i sochu. V kapli svaté Kingy si připadáte jako v jakémsi solném království nebo dekoracích z sci-fi filmu. A nikoho nepřekvapí, že tento důl je rovněž památkou UNESCO. Mimo jiné je zde sanatorium na léčbu dýchacího ústrojí. A pro návštěvníky nechybí ani obrovská restaurace. Věřícím nemusíme připomínat poutní místa, ale Zebřidovská kalvárie v podhůří Karpat je nejstarší v Polsku a stojí za zastavení. Fanatický katolík Zebřidovský vládce Krakova ji nechal postavit v roce 1600 spolu s cisterciáckým kostelem a klášterem. Jeho cílem bylo napodobit půdorys Jeruzaléma, i když to není běžným pohledem patrné. Několik architektů obohatilo postupně cestu mnoha kaplemi, kde se již 400 let scházejí ročně tisíce poutníků při všech mariánských svátcích. Kromě významných procesí sem denně jezdí zájezdy nejen věřících, ale i zvědavých turistů. Zvykli jsme si již, že téměř polovina památek UNESCO z celého Polska se včetně tohoto místa nachází v Malopolsku. Ale zvykli jsme si i na památníky nedávno zesnulého papeže Jana Pavla II., jehož rodiště je několik kilometrů odtud ve Vadovicích. Karol Josef Wojtyla se narodil 18. května 1920. Pokřtěn byl v kostele Uvedení Panny Marie do chrámu zde ve Vadovicích, který tím později získal velkou popularitu. Wojtyla za války studoval teologickou fakultu Jagellonské univerzity. Jeho kněžská kariéra dostoupila v 60. letech do funkce arcibiskupa a kardinála v Krakově. Roku 1978 se stal papežem a jeho dlouhý a úspěšný pontifikát do roku 2005 bude v dějinách církve a v dějinách vůbec zářit navždy. Návštěvu tohoto pozdně barokního kostela nebo muzea Jana Pavla II. Si nenechá ujít nikdo, kdo Vadovicemi projíždí. Svou zdravici věřící píší do této obrovské knihy. I když každým rokem stoupá počet turistů, je vlastně celé Polsko stále poměrně neznámou zemí. Nejrozmanitější přírodní scenérie lze nalézt právě v oblasti Malopolska. Projíždíte-li krajem, je zřejmé, že na venkově pomalu doznívá malozemědělství, i když z pohledu turisty je tu stále dostatek venkovské romantiky.
Vystihnout kolorit malopolského venkova se nám několika záběry asi nepodaří. Chov ovcí má stále silnou tradici. Nakonec ovčí vlna, často nabízená přímo u silnice, a ovčí sýr jsou stále poměrně výnosným zbožím. Ovčí vlnu v tolika variantách zpracovanou nelze nalézt nikde jinde než v oblasti Vysokých Tater. Staré zemědělské náčiní se přestěhovalo do muzeí a muzea do původních dřevěných staveb a kostelů. Tento kostel v lázeňském městečku Rabka pochází z přelomu 16. a 17. století. Stojí sice na kamenných základech, ale celý včetně věže je postaven bez použití kovových spojovacích materiálů. Šindelová střecha ukrývá prostorný interiér s bohatou výzdobou nejen stropu. Jsou zde patrny lidové prvky, přesto však nejde o naivní malůvky. Je zřejmé, že převládá vybavení z doby vrcholného baroka, včetně varhan. Tyto kostely nejsou jen muzeální objekty. Konají se zde mše a soustředí se kolem nich i lidové slavnosti. Z nich čerpá i výzdoba a exponáty. Rabka byla i hrnčířské centrum. Keramické výrobky byly v kraji pod Tatrami velice známé. Největší tradici má tady však řezbářství. V dlouhých zimních obdobích se od nepaměti rodily mezi anonymními umělci figury všech různých svatých, některé z nich zdobí i oltáře. Je jisté, že nejčastěji to byly sošky Madonek, Krista, ale i Jana Nepomuckého. Tradici má i malování na sklo. Toto krajové umění se poslední dobou oživuje a brzy možná nebude pouze v oknech starých domů, které jsou součástí skanzenů. Toto soukromé muzeum lidové kultury pod Tatrami je tím nejzářnějším příkladem, co vše v průběhu několika staletí potřeboval obyčejný člověk k životu. Předměty denní potřeby, výzdoba, nábytek, hračky i technické zajímavosti jsou zde vystaveny poněkud chaoticky, ale o to víc je prohlídka vzrušující. Řezbářské náměty se sice opakují, ale zde byli hrdinové hor, zbojníci. Tady jich naleznete celý les. Jediným výrobním nástrojem byla většinou jen sekera. Nejvyšší pohoří ve střední Evropě, Vysoké Tatry, poskytují navzdory své malé rozloze strhující scenérie. Již více než 100 let se pokládá za zimní metropoli Polska město Zakopané. Vysoká úroveň zdejších rekreačních zařízení z něj dnes činí luxusní středisko a mnoho turistů přichází do Zakopaného i v letních měsících. Pěší zóna zvaná Krupovky byla určitě předurčena té nejživější turistice. A pokud hovoří někdo o turistice jako o biznisu, je to výstižné, ale nutno dodat, že to nikomu nevadí. A všichni si to, jak se říká, užívají. Ovčí sýry jsou jednou z nejznámějších specialit. Jde o nejpraktičtější suvenýr, který později nezabere žádné místo. Neodolatelné jsou však zde, ale i v celém Polsku sladké výrobky. Tady jde dieta stranou. V Zakopaném však nejde pouze o hospody a nákupy všeličehos, ale i o kulturní centrum celé oblasti, které má svou tradici, i když se může náhodnému návštěvníkovi na první pohled zdát, že noční život v Zakopaném nabízí jen jakýsi mix folkloru nebo diskoték.
Koncem 19. století se zde usadili a tvořili mnozí umělci. I v architektuře prý vznikl styl Zakopané. Některé z těchto budov z přelomu 19. a 20. století stojí dodnes. Vše navazovalo na lidovou architekturu, jejímž hlavním stavebním materiálem, jak již víme, bylo dřevo. Místní kostelík spolu s přilehlým hřbitovem navštěvují zástupy zvědavců, ale lidovou architekturu tohoto typu nalézáme po celé oblasti Malopolska. V Zakopaném existuje jedna z největších tržnic v celém Polsku. Trhovci se snaží prodávat stylové zboží a speciality kraje, leč ne vždy je tomu tak. Zatímco jedni vyrážejí na mnohahodinové pěší túry po tatranských stezkách, druhým stačí výlet lanovou dráhou nahoru Gubalovku. Přestože rozvoj Zakopaného pokračoval i po válce, město si udrželo svůj vzhled jakési veliké podhorské vesnice a nekazí jej bloky betonových domů. Přehradní jezero na řece Dunajec částečně změnilo tvář krajiny. Hrady, které ční nad jeho hladinou, zde byly kdysi jako součást maďarského pohraničního opevnění. Ano, jsme nedaleko hranic, avšak nyní se Slovenskou republikou. Známý hrad v Nědžici byl vystavěn v polovině 14. století. Po roce 1600 byl rozšířen a od té doby se téměř nezměnil a uchoval si vznešený renesanční vzhled. Jezero a hrad jsou mezi turisty velice oblíbeny, a to nejen kvůli jeho muzejním expozicím. Při putování Malopolskem narazíte v obci Dębno Podhalaňskie na farní kostel svatého Michaela Archanděla. Je považován za jednu z nejhodnotnějších ukázek dřevěné gotické architektury v Evropě. Inu opět jedna z památek, která patří do světového dědictví UNESCO. Hlavní oltář zdobí triptych z 15. století. Pestré figurální a květinové motivy jsou původní malbou z přelomu 15. a 16. století. Přímo pohádková stavba je postavena z modřínového dřeva, opět bez použití jediného hřebíku. V lesnaté krajině v podhůří Beskyd Sadieckých, západně od Nízkých Beskyd, narazíme na nejpopulárnější polské lázně Krynica Zdroj. Krynické prameny jsou známé po celém Polsku proslavenou minerálkou kryničankou. Přestože léčivé vlastnosti zdejších minerálních pramenů jsou známé už po staletí, město se začalo rozvíjet teprve po roce 1850, tehdy vyrostly nádherné vily a penziony. Koncem 19. století to bylo módní letovisko pro uměleckou a intelektuální elitu a až do druhé světové války se stav nezměnil. Po válce se rozvoj zaměřil k mohutnějším sanatoriím, přesto zůstal dostatek zeleně a Krynica si dodnes uchovala velkou část své nedbale elegantní atmosféry. Je zřejmé, že krajová tradice v řezbářství v lázních nachází trochu jinou inspiraci. Velká moderní lázeňská dvorana se přes svoji architektonickou strohost těší velké oblibě.
vyřešila mimo jiné i to, že v celoročním provozu poskytuje úkryt pro stovky lázeňských hostů.